Ho, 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 teď jsem se zastavil. Tak všechno mám v hrncích. Zítra prostě dám jenom na plotnu a bude se vařit. Jediný, co budu asi potřebovat udělat, je sušený ovoce, obložený. Ten banánový dip asi vymyslím. Ozdobit perníčky. A chcete ho takovejhle? Hezky hnědej. V té tmě vypadá tak černě, ale je fakt hnědej. A pěkně nadejchanej. Jestli chcete na něj polevu, tak si řekněte. A napište v kolik. Já si jdu dát čajík, jdu vyhodit odpadky a jdu ještě ozdobit pár věcí do půlnoci. Pa, pa.